Takže čau lidi, já jsem Honza a já vítám u dalšího videa a dneska se hrajeme Bed Wars na SGčkách společně s Matějem. Čus! Čus! Tak, už se tady, tohle už ani nikdy na video nehráli, ani strašně dlouho jsme ji nehráli, Matěj. To je Planet, ne? No je no. Jo, je můj. Ani ty jsem nic jsem nešel, já jsem si... Dobrý. Jsme jako hodně dlouho nehráli i Minecraft. Jsme jako Honzo... OK. Mně se to seklo, ono se to seklo, jakoby, neříkám nic. Ach jo. Si tě postav to, radši. Dobrý. No, hele, už jsem to dostavil. Jdeme Speed Bridge. Matěj. A jo. Já jsem to skvělně neříkal, protože já jsem čekal, než si to uvědomíš. No tak Já jsem se nekouknul na to lidi. Což je, mně se to zase seklo. WTF? Co to je? Kamo, se to normálně seká, když... Kamo, co to je? Počkej, tak to chci Lidi, zkusit. to je takový pipiga. Kamo, ne, počkej, já zkusím jeden blok. Já zkusím... Kamo, OK, tak já pojedu furt ten, vole, pomalej z bridge. OK. No, ještě, Hele, potřebuji pár bloků. Kde? A kam? Na střed. Lidi, jo, my budeme asi jedni z prvních na středu. No tak protože se někoho nerašli, že jo? Já půjdu pomalu. Dobrý. Jestli spadneš, tak jako já už fakt nevím. Ne, dobrý, já už nedělám speed, už ne prostě. Je bacha, sklo. Ne, ani nevytěžit. Já jsem skvělně obskočil, že to je jedno. O, dobrý. Ježiš, kamo, co tady lidi dělají za to, za Eiffelovky? No tak 4 stačí, no. Tak 5 dokonce. Aha. Půjdu teda zpátky ještě. Oho. Já mám Honzo bloky, dostal jsem schody. Jo, dostavil. Jsem chtěl jít ještě tady pro Irony, ale... Co? Jako teoreticky bychom se mohli postavit k těm šedým. Jo, to asi jo. Hopla. Tak, koupím... Zkus koupit Lucky Block. No, spíš ne. Koupím si ten nejlepší. A hele Honzo, tady máš luk, sice asi nebudeš mít nošít, ale dobře. Děláš si srandu. Kamo, víš, že jsem ho teď koupil luk. Jako vážně. Tak na, prosím tě, ty vole. Mám ještě jeden gold, máš štěstí, ty vole. No dobrý, nic, to je jedno. Skupím teda sword level 2 a tady ty jedničky vyhodím. Kam sem, dejme tomu. Počkej, ty ho nechceš, jo? Tak počkej, tak já ho tady nechám. A co luk? No. Aha. No to je jedno. No tak když z něho k tomu ším, já nevím, proč to nechtěl. Já mám ještě jeden, ho. Jo, počkej, ty jsi koupil na výsuk, aha, jo, chápu. Já jsem chtěl na tobě, víš. Že jo, svůj, tak... No, tak já nevím, jako bych šel, třeba na zelenýho, asi jo. No bych si mohl koupit pár Matild, když už jsem tady... Mě asi stejně ani bloky nevídou. To je všechno. Zkusím takhle vyskákat. To jsem asi tady... Já radši dneska lidi půjdu pomalu ten bridge, protože já nechci znova spadnout. Fakt ne. Tak hopla a jdeme.
Tady jsou oranžoví lidi. Teoreticky, no ale tam je už jenom jeden fialový. Počkej, jak je zabili, že? Červený na středu. Ne, počkej, já musím odběhnout. OK, bojí se, bojí se. Stavěl tenhle týpeček, Že ale ví, dobře. vím, že má luk. No, ví, že já mám luk. Počkej. O ne, Cože? No pojď, hop, yes. Lidi, je dole. je! A co kdybych dělal si to? Já nemám bloky, ježíš. Ach jo. Jsem teda lidi zabil. Ale jde na nás. Uh, Jo, když tak. Nooba. Aha! Hm. Takže postel down? Jo, asi jo. Hm. Bohužel no. Tak já ho můžu zabít, že jo, já mám luk tady, ale... No a taky, jako já ho třeba nepustím nikam, takže... No, tak teďka se ve mně hnulo dítě normálně. Puh. Já si jdu koupit nějaký dobrý, určitě si jdu koupit bluky. Nevím, co lidi dělá, tenhle týpek, ale dobře. Zde zastavěl. Jak krtek. A on spadnul. Hello, darkness, my old friend, ale. Koupil si nejlepší meč. Luk level 1 mi stačí. A jdeme. Ježiš, to je nějaký zvedný meč. Dobrý. OK, červený vybírá střed. Počkej, to možná má luk. Já vím, že jsi tam, kámo. Ne, bacha! To je takový idiot, on spad. Aha. Já jsem si to myslel, no, že já si spadnu. On jdem na ně samozřejmě. Jako mohli bychom jít, no. Když se posadí úplně mega divně na střed, když se posadí na ten strom. Jo, A jo. nechápu. Počkej, jak se dostávají jako zpátky. Ani nevím, oni se možná nikdy nedostali zpátky právě. No, dobrý. Ježiš Matěj, ty vole. Asi nemají luky, nemají. Já tady možná jako... Ty jsi takový idiot! Ne, proč? Ty vole, chápeš, že jsem běžel přímo za tebou? Dobrý. Ty krásu mě mám podkopal. To kdybych ještě pokračoval, bože můj. Ne, já jsem pro ty týpky, víš, jako, že... Tak já možná máknu bez styku. WTF? OK. Jo, mám krumpáč. Tak je tady. Jo, Jo, zabil jsem ho easy. dole. A už jenom ten zelený teda. Mám možná málo, ani nevím proč oni tady. Kam jdeš? Na zelený. Víš, že to je jeden červený, by the way. Tak ho zabij. Ne, knobestika. Já se bojím knobestik, jako. Mám se tady lidi zabil týpka. Já to risknu. Nedáš. Ti nevěřím. No. Bohem. Tak, mám je. Dobrý. Jsem se musel bát, tak aspoň, že jsem ho dal. A nám jsem ho lidi dal tohoto týpka. Pod lukem. Jo, tak cože ten týpek má? Aha. Tak teďka asi ne. Kde? Jo, oni u sebe. Až půjde na most, bych ho k němu mohl trefit. Čekej. Postav se nahoru. Ne? On má prut. Postav se nahoru. No tak OK. Vidíš. Boom. Já bych to riskl. Tak to byl dobrý save, lidi. To byl dobrý save. Ne, Matěj, nestrkej mě. Wow, hej, uděláme to jednoduše. Já bych udělal druhou to.
Jo, dáš ho, ne, Ale doufám. on se nebudu muset. Jo, já ti nechám postel. No, jo. Jo, hele. Ale zabij ho. Tak, yes, zabiju ho. Ale Jo, on to já lívnul. budu muset jít. Jo, Otočíme to tak, pak. tak, už se tady a máme mapu píše, hodně dobrá, musím říct. No, to už jsme hráli. No, Na to videu taky, no. dokonce. Třeba dlouho nehráli ani Minecraft, jako. No, my furt hrajeme hobo, ty Matěj. Chápeš? My lidi jako teďka hodně často natáčíme hobo, no. Tak protože tam je nový update, že jo, takže. No, ale tak bude tak, Takže to že očekává samozřejmě tolik série od nás, no. nebudeme furt hrát hobo, to ne, občas tady i vyjde Minecraft. Jsem spát zrovna. No, občas tady vyjde i Minecraft, takže to jako, když budeme tady, když vidíte furt hobo, tak to neznamená, že bude jako furt hobo. Jakoby. O, mě tanky, nebo něco jiného. Třeba business tour zrovna tam. No, natáčím jako lidi hodně často, protože to mě baví se Štěpánem a se Štěpánem. Jo, když se nevěděl, proč Matěj nenatáčí Minecraft, nejde mu to, jo, ne, že by jako nechtěl, ale jako Jo. tomu se jenom mu to nejde. No, já už mám začátečnické věci, takže můžu jít rovnou rašnout tyhle typy šedý. Už mám hodně Tak já bych ironu, hodně rád 4, tak to je Já bych 3 jako a hodně 1. rád natáčel Minecraft, ale prostě mi to nejde. Možná to ještě někdy zkusím, nevím. Ale prostě... Honzo, možná by mi mohl jít pomoct, protože týpek má ironový meč. On má Jo, ironový fakt? meč, lidi. Jo, No, jsme jsem do tady. ní. Ach jo. Ne. Tak Honzo bude po nás asi. A to asi jo, no. GG. Můžeme jít do nich? Můžeme jít teoreticky Ale do nich? počkej, já ho sodím. Yes. Jo, hele Honzo, Ty je zničíš? ne, nezničím. Musíme rychle po irony, rychle. Jo, oni se tamhle staví fialový. On má full armor ten týpek. Okay. Dáš mi aspoň jeden? Jo. Dík. No, zkusíme je. Hele, pojď, teď. Hele, já jdu. Neví, už ví. Už asi ví. Haha, hoši. Nička, utíkej. Yes. A já když tak tady Dobrý. chvilku počkám, nic se jinak to se jen tak nevrátí. Kouknu nechtít samu, a to je jedno. Hele. Ano, můžu vyhodit domů, jdu. Já jdu pro to jedno týpka. Jako lidi to hodně rychle rašili ten střed, jako neříkám. Yes, nic, kámo. mám jednoho a tady jeden oranžový, čau kámo. Aha, co děláš? Hele, já se zase nebudu všímat, je mi to jedno. Ne. Utíkej! Čekej, jdu pomoc. Co dělá? WTF? No, já jdu zpátky, tak já se bojím. Nevím. No, Jsem nevím kopec proč, takhle. já nevím proč úplně, jakože to, že jo, že hrozně rychle byl na středě. Jo no. Jako, asi bych ho teď zkusil, no. Můžeme jít do něho, ale já se ho teďka trošku bojím. Ne. OK, on něco Jo, pije, neskoušel. strnečka. To je jasná strnečka, Matěj. Strnečka, utíkej. To je fakt utíkej. strnečka, ty krásy lidi. Jo. Já nevím, jestli máme nějak dobrou cestu na střed, já bych se když tak postavil sem nahoru a potom nějak to, já to rychle udělám. No já zastavuju, já rychle zastavuju. Nahoru. OK, já ho přeskakuju. Ne! Mhm. OK, to je, Jo, já nevím, to je co on fakt, bude dělat. ty vole. To je idiot. Tam lidi, jak se sem dostal? Au! Ale tak jdeme další, já myslím, že to šestinem Matěj, ne? Jo, to stihnem. Tak, už jsme tady zase a teď tu máme Pirate Chip. Minulá hra se nám vůbec nepovedla. Jo, to byla fakt strašná, no.
Jenom proč jsi našel pro Iron? Já nevím ani. Hop, hop. Takhle půjdu. A spadni. Kámo, mě zase, víš co mě to udělá? Mě to vždycky jakoby nějak úplně mě to převede do 4. holdbaru a potom jako a mě to bugne. Ne, nebudu ti to brát. Že lidi by zase černé beč. Nebo nějaký Jo, to to už se lidi jednou stalo, ano Matěj. Jo, já si rychle koupím meč. A rychle to sem. Jo, už je tady, tak. Ty vole, dobrý dík. Co bych je šel rychle na něj já? Dáš ho? Já rychle jdu na něj. Ne, proč to mají zastavený sandstonem? Zkusím to. Pojď. Yes, mám je. Nice, ještě jeden tady ten Steve, tamhle je bacha. Já vím, že neschodíš. Mě nejde shodit? Idiot. Tak. On nespad! Prostě tě Matěj zabího. No, zabil jsem ho, dobrý. On někdo Někomu říkal padlo Legendary Sword, OK. Na Honzo. Laker. Jo, díky. No, jdem na střed, Si koupím asi kumpač. Bude lepší než chestplate teďka, tyjo, protože... Ne, odkud? Asi od nás, asi nezáleží. Dobrý. Já půjdu pomalu, ani ne, stejně nevím ani do boku Speedbridge. Víc bloků. Jo, ok. To by skočil, ne? No tak Jo, to zpátky, jde že jo? skočit. Já už jsem to skočil, už jsem skoro na skách. Ty vole. Šedí na středě, šedí na středě. Ne, ach jo, tak čekej. OK, Jo, pojď, tady, hele, pojď, teďka se fajtěj. pojď. Ty vole. Káte co furt hejba? Já jako úplně tak, hej, kam jdeš ty? Dobrý, zabij ho, Jako- prosím. Jo, Jo, dobrý. hej, děláš si srandu, kámo? Hej, co Tak dělá? mám. Hej, ani mi neříkej, ne, dobrý, to nedoskočím, to je takový idiot. Nevím proč to, jako mám štěstí, že jsem tu vůbec nedostavil, Matěj, jinak jako, já... Co se stalo? Já nevím, on tady prostě spadnul do vojdu. Aha, ty jdeš na ně? Jo, jdu. Ale jako docela mě tady dávají, protože jsou všeho dva, no. Mám ti pomoct? Bo je dáš. Furt otrvujou. Dobrý, Dobrý. konečně. To je Tak takový já si aspoň to takhle jedno, vezmu aspoň pěkně 8, tady pak už si jde pro mě. Dobrý. Je tady jeden růžový, který utíká středem na střed, takže... Bylo Tak prostě rychle to targetovat a on dostavit. tady se... Dobrý, ne! Tak, Schodil. dobrý. Jsem Já jsem jsem neměl tady. stejně lidi šanci. Já jsem měl Tak aspoň, strašně že jsi málo, zničil, protože že jo? bych- Já to zkusím. Vím, že už... Co tady děláš? Jsi normální? Já se nedám, že jo? Já jsem ti to říkal! A co jsi mi říkal? Já jsem ti říkal, že jdou na nás šedý. Šedej. Musíme jít pryč. OK, jenom No tu šedej, jdu. no. Možná jsem měl jako oranžovým, Jsme- reálně. Jo, korančovým. No tak my můžeme jít kam chcem, že jo? Skoro. Jenom ne, jenom k šedým. A k růžovým hlavně. A kudy můžeme Je- jít? Červený. já nevím tam- ani. Tudy, Jo, tak, Tudy. no tak jo. No, to můžem. Ne, tudy ne, tam ne. Jak to? Tam není cesta. Já tady u červených, jsem už? Halo? Když je Jo, ale tu víš, že tam šedej. jsou fialový. Jsou fialový, že jo? Ne, já teda jsem šel k šedý. červeným. Do týpek o mě nic Já. neví.
Aha. On netuší. Ale natáčíme. Jo, už o mě ví. OK. Jo, Štěpán tady omylem jenom to. Jsem přišel. Dokonce ten šedý má i luk. Jau! Já si Prostě, ach jo, bože můj. Tak jo. Já už bych to asi ukončil, Matěj. Jo, ok. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, zanechte like, odběr a u dalšího videa. Čus!